Lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme video z Brawl Stars. Jo, mám nový účet, jo, je to pravda. No a tady ten účet, říkal jsem si, že nebudu tratit jenom gemy. Gemy si budu setřit. Tak třeba 150. Koupíme si prostě nějakýho skina, 150. No já bych chtěl se na tady tu Jessie. A prostě mám nový účet. Kdyby se vám tady to video líbilo, zanechejte like, když ne, dislike. A kdybyste dali odběr, hodně byste mi v tom podpořili. Kdybyste chtěli vidět náš klub, ten je tady. Máme 23 150 polárků, maximálně, jsme tam tady 7, 2800 polárků mám a rozhodl, že tady nic neotevírám a na 5000 nazbírám, jo. Mám 11 brawlerů, měl bych 12, kdybych otevřel Dynamika, ale nechce jsem. A dneska si jenom prostě zahrajeme a dáme 10 ranníka. Jo a v pondělí skončí sezóna za 2 dnů, takže to je v pondělí. A na to, že mám video, jako otvírám Big Box a Mega Box za Star Pointy. K čemu to sbírat? Půjdeme duo, samozřejmě, protože mě se ani nechce sbírat. Já mám už účet, který mám na něj 20 000. No, tam mám 13 000 polárku a prostě tak. Ale jinak si v pondělí uděláme video. Jo, já jsem zapomněl, že vám bohužel něco ukázat. Kdybyste to chtěli, jo, strašně. Chcete to strašně, jo? Počkejte po tady hře, jo? Až to dohrajeme. Takže zítra v 9 hodin ráno dává se velký západ o $1 000 000 €, jo? Takže, no to je takový zápas a pak vyhráváme gemy. Když vyhraješ, je to na rok, myslím si, na rok. Ale nevím přesně, teď vám nechci kecat, jo? Tak si ma umřeli, co jsem chtěl. No, to nevadí. A teď vám ukážu ten... Chcete to video, já vám ukážu, jo? Počkejte. Tak, tady je to video a nyní se na něj podíváme. Brawl Stars. Tady píšou Gamecraft. Tady ty, vidíte, za každý výhrou 15 gemů a prohrávání 3 gemy. Pak nakonec budete mistr světa, dostáváte $1 000 000. To je všechno. Tak, a tady to je, vidíte, v 18 hodin a dneska je pátek a takže zítra. My půjdeme solo, nebo přidáme si tady tohle týpka. Jo, půjde s náma. Jo. Ale to může s náma chce jít. Tak ano. Může to video už je tak dlouhý, no, 4 minuty. Chceme hrát. Bez dalšího kecávání. Let's go. Bohužel lidi jsme prohráli. Nebytí, takže to zkusíme. Ale půjdeme dál. Tak zatím jsme zahrali. Ne! Ty vole, tak... Ty vole, taká mrcha. Kurvená, vole. Píčo, vole, učítala. Ale fucking bitch, vara, tak. No.
Jo, +1, no prostě to je hovadí. No teď budeme muset být poslední. Druhý. Aby jsme měli 10. rank na rytě. Ne! To si nedovolí. Ne! Jo, jinak, když mi tady ten Rico dal zdarma Pinten Shopu na Vánoční poslední dárek, to byl One Silvestru. Takže byla pěknější, no, a já jsem se nějaký, by bylo dobrý, kdyby byl nějaký Vánoční prostě, no. Ten by byl, že byly docela Vánoce, žádný skin, jsem si dokoupil Vánoční, takže to neměl děmi, no. Vole, bych mohl utrátit korunu za to, ale Dobravka nechci utrátit, jsem slíbil, to Dobravka, že ani korunu, no. Ale utratím samozřejmě, chtěl bych legendu, strašně, aby mi padla. No, Petráček už má točí všechny legendy, celá Sendik na Silvestru. Mamča dohrála, kdybyste viděli to video. Kdybyste neviděli to říkám někomu. Ty vole, já jsem se postral. Teple, vole, hey, what's up, man? Hello, motherfucker, come on, baby, yeah. Hey, what's up, man? Hey, what's up, man? Oh shit, oh shit. No! No! Stop, fight! Tak, šipka. Ty vole, ještě jeden. Já se vám mluvila +2, já nevím, no, ty to ne, jo. Kdy to jde? Oh, Sandy. Bitva proti Neště. Tak jo, to smrtla. Ne! Prostě to laglo, do prdele. Ty vole, budu. Ne! Ty vole, please, ať máme na rank. Ať ji máme na rank. A to je na hovnu dohle. No ještě poslední. To tady to video. 7 minut. Tak takový člověk bodýho na to je jen tak. Podělám. Jo, v sobotu budu hrát v Pepo, jo. Kdybyste chtěli s náma, jeden může, protože tam máme místo. A můžete se mě přidat. Tohle se nebudeme se bát. Nebudeme přece srády, no, ne! Kunda! To je kunda, vole! To je blbec, lidi! Točit, ježišmarja. Dát nějakýho pitomýho Rika, vole, na... Mám už 9 minut. Už na hovno tam hrále. Nějakýho pitomýho Rika, vole, na nějakýho 10. ranka. Tak se vám omluvala, jsem na hovno, vole. Prděle. Já tak pomalu chcíval, vole. Protože mám dupe, chci říct pohár, vole. Mírají, vole, hovno, vole. Vole, psí hovno, děkuji tam, vole, mrtko, vole. Můj prostě. Tak seš debil! Tak se vám omluvám, ale budu se najít tam. No, pláže. To podělal. 17 povorka, plus to. Ještě z toho koupíme si příště. No, 10 minut už točí. Tak já bych pro tato video ukončil a kdyby se vám tato video líbil, dejte like a když ne, dislike a odběr byste mi hodně podpořili. Čus, mějte se.